Od roku 1980 stojí na hraničním vrchu u města Albrechtice ve výšce 527 metrů nad mořem dvě věže telefonních operátorů. V roce 1999 se ale přestaly používat k původnímu účelu a bylo rozhodnuto o jejich likvidaci. K této však nikdy nedošlo. Naopak, stožáry byly roku 2006 prodány městu Albrechtice za symbolickou cenu 1000 korun, a bylo rozhodnuto, že se z nich vybuduje rozhledna. Jelikož jsou stožáry dva, nebylo daleko k originálnímu nápadu vybudovat rozhlednu se dvěma vyhlídkovými plošinami spojenými lávkou. Z města Albrechtice se k rozhledně dostaneme po modré turistické značce, z níž musíte asi po 2 kilometrech odbočit vpravo u improvizovaného parkoviště na louce a pokračovat po místní modré značce až k cíli. Ti pohodlnější či méně zdatní mohou zaparkovat auto na již zmíněné louce a po lesní cestě těch zbývajících asi 600 metrů dojít na vrchol. Celoročně volně přístupná rozhledna, jak již název vrchu napovídá, leží na česko-polské hranici. Rozhledna je vybudována podle projektu architekta Rudolfa Hona a byla otevřena v říjnu roku 2011. Jak jsem již zmínil v úvodu, tvoří dva příhradové stožáry s vyhlídkovými plošinami. Jeden stožár je obtočen schodištěm se 149 schody, po kterých vystoupáme na jednu z vyhlídek do výše 25 metrů. Na druhou plošinu se dostaneme po 17 metrů dlouhé lávce, spojující obě plošiny. Obě vyhlídky jsou osazeny informačními mapami, takže s orientací není žádný problém. Vždy víte, kam koukáte. Rozhled je do všech stran a je krásný i za průměrné viditelnosti. Město Albrechtice pod kopcem či blízké Rutíkovi a Třemešnou nebo o něco vzdálenější Krnov máme jako na dlani. Směrem na západ od Albrechtic se zvedají první jesenické vrchy, za nimiž lze spatřit nejvyšší partie Hrubého jeseníku. Za příznivějších podmínek lze směrem na jihovýchod dohlédnout až do Ostravy či Beskyd a výhled na severovýchod do Polské roviny připomíná pohled z letadla. A nakonec ještě poznámka pro ty bázlivější. Stožáry rozhledny, i přestože jsou ukotveny ocelovými lany, jsou velmi pružné a i při mírnějším větru je výkyv vyhlídkových plošin znatelný. Samozřejmě schodiště je roštového provedení, a tedy průhledné od zhora až dolů, tedy nic pro lidi trpící závratí. Ti mohou spočinout na lavičkách či odpočívadle dole pod rozhlednou.